Zdar. Další dobrodružství nás čeká. Já si ještě zajdu pro pedalboard rychle. Hodím to tu? Ano, to je taky malutký, já nevím. Jo, ten velký to bych nebral, no. Ha? Tak mám jít dopředu? Asi jo, že? Spíráží se do Katovic. Směr Andorra. Tak já vás tady zdravím u dalšího videa. Zrovna jde vlak. Náraz. Tentokrát se vydávám s naším zvukařem Jamesem do Andory, což je šestý nejmenší stát v Evropě. Teď jsem si to vygooglil. Skoro stejně velký jako Praha rozlohou. A jsem dost zvědav, no, co nás tam čeká. Zítra tam budeme hrát s Mirem na nějakých narozeninách, takže si nás pozval nějaký tady známý od Miraje na narozeninovou party do Andory, takže v pohodě, no. Dneska letíme z Katovic do Barcelony a z Barcelony do Andory, takže by to mělo být zajímavé, no. Známá tvář Lukáše už. Jede se. Z berlínského vlogu. Tady jde bajný zvukař James. Čus. Ahoj. Ty si bereš sebou, jo, kopáček. To si Simonovi ukrad? To jsem, no, tak trošku. Hezky gafou zalepené, krásná práce. Jak jsme na tom času, vy? Jsme tak akorát, no, pozdě. Tak takhle se jede, no. Kytara a baton, ne? Kytara a baton. Kombo. Ještě takhle vezmu, když zavazadla a... Ready to play. Čau, jde se, já to stihnem. James a oversized kopák, který s náma letí. Tady v Polsku na letišti máte dokonce kapli. Můžete se pomodlit naposledy. Kytara úspěšně připoutána. Základ každého letu, tyhle sluchátka. Noise cancelling. Očekávali honosný příjezd, že na nás bude někdo čekat a nikdo nečeká. Čekáme na autobus, kde bude sváček. Jsme tady na cestě do Andory ze Španělska. Jsme tady s takovou vtipnou grupou takových padesátníků, co pijou po cestě hodně piv a samozřejmě tohle je první zastávka na naší asi 3hodinové cestě, takže jsem zvědav, kdy tam dojedeme. Ale je tu krásně. I na benzínce. Tak co říkáš, Jamesy? No tak to je nádhera, že? Tohle by šlo. Máme osmičku, moje oblíbené číslo. No to je nádhera. Ale ty výhledy. Tady je sezdovka rovnou. No nádhera. Ukaž svůj kufrek dopad. Tady tohle kolečko. To už není kolečka. Tak to je nádhera. Tak první den v Andoře a jde se lyžovat. Že Jamesy? Tak. Venku je krásně, sice trošku fouká, ale nic co bychom nezvládli. Jde se. Dobrá věc na bydlení v Havířově je, že kamkoliv jedete, tak je tam krásně. Tak, máme po lyžovačce a trošku jsem se opálil, mám trošku sežehnutý obličej, ale jde se na zvukovku teďka, protože dneska večer budeme hrát, tak to jdem nazvučit. To by šlo, ne? Yeah. Mám rád svou práci. Počasíčko, jak malované. Dobré. Zdar, čau. Tak jdem na to?
lehnout a pak uvidíme, co se bude dít. Tak a po dvou hodinách spánku se jde na koncert. Prepared for big show tonight and mein Taktik zkusit Čušen a great concert. Ty má můj druhý ksik. Hemarec. A diskotéka tady. Ahoj. Čau. Jde se na snídaňku. Nikdo nikde. Takže jsou Vánoce ještě. Jak se cítíš po chvíličku? Výborně se cítíš. Ale to krásně. Jakože spíš ne, že? Tak, jde se na lyži. Tak co, dneska dobrý, ne? Dneska výborný. Sundám asi triko. No ale abys neplakal, jak pojedeš dolů. Abys nezaplakal. Já málo plaču. To je pravda. Černá sjezdovka, tady nejlepší v celém údolí. Poslední jízda, jdem si pro ní. Takže, jsou 2 ráno a my jsme teďka přišli z baru a jedeme na letiště, protože hrajeme koncert v Praze. Bomba! 6:45 a krásně jsme to stihli na letiště. V autě jsme trošku pospali. A teď už je boarding. Jdem spát. Bam! Díky. Tak co přežila? Přežila. A hraje. Nalazená. Můžeme dát koncert.